Chceš jít doleva? No tak jít doleva, no. Počkej, doleva nechcem, no, ale. Tohle si jo, my chceme, podívej. Ne, ne, už si to rozmyslel. Ano. Ano. Ajajajaj. Něco udělej, holka, já ti věřím. A pojď doprava, ne, ne, krásně, krásně, tyhle. Krásně samo. Ty kráso, to si děláš prdel. Krásně samo. Ty vado, tak to je teda hustý. Ahoj všem, zdraví vás Ondra Bačina a dneska tady pro vás mám připravený videjko, který jsem natáčel na našem Elon tripu expedici pořádaném s Honzou Březinou pro kohokoliv, kdo se chtěl přihlásit. Ta první várka byla teda s mýma patronama. Nicméně v Las Vegas jsme si půjčili nějaký autíčka. Jedno bylo Porsche Taycan, kdo jste neviděli, tak tady. A druhý bylo právě tohleto Model X Long Range, která měla tu specialitku, že měla v sobě full self-driving. Já jsem už vydal na svém kanále separátní video, kde jsem v podstatě dal raw materiál z cesty po Vegas, abyste viděli, jako přesně jsem tam počítal, kolik bylo přerušení a tak dál, takže máte představu nějaký takovýhle celkový jízdy. A dneska si víc jako podíváme na to auto, jedna část, a druhá část bude vlastně takový nějaký střípky z toho, jak jsme různě se v tom střídali a různě jsme natáčeli ty naše zkušenosti, co to všechno umělo a tak. Takže dost bylo řečí na začátek a pojďme rovnou na to. Ten náš průvodce full self-drivingem je Tesla Model X Long Range 2022, čili je to už ta téměř nejaktuálnější verze, protože mezi tím už změnili pár věcí, jak jsme si ukázali ve fabrice. Vidíte, že tady jsou ještě senzory. On si teda udělal chrome delete toho loga, který normálně by bylo chromový. Tyhle ty prvky jsou OK, ale tady vidíme, že má ještě logo vzadu, to dneska už jsme si ukázali, že není. A naopak vlastně tohle je černý, což dneska už tohleto zase dávají chromový, aby to bylo vidět. Jinak, co jsou tady ještě za rozdíly oproti těm starším X-kám, tak tady nás čeká yoke volant. To je něco, co přišlo s tím novým refreshem Tesel. Máme tady tenhle ten úžasnou centrální konsoli. Tady je ta frajeřinka, že když zmáčneme brzdu, tak nám to zavře. Musím říct, celý den s tím jezdíme a velmi jsme se skamarádili. Většina v podstatě říká, že by asi nic jiného nechtěla, že je to strašně příjemný, i na to parkování je to v pohodě. Mě hrozně potěšilo, čeho jsem se strašně bál, že všimněte si, že to nic nedělá, což na rozdíl od toho Volkswagenu, který se jenom také dotknete a už to vlastně něco dělá, tak tady musíte zmáčknout, což je prostě, to jsem nevěděl a to je naprosto zásadní věc, která úplně mění hru, protože tím pádem to je o tom, že jako to nemůžete jenom náhodou vlastně zmáčknout. Takže to je první věc. Samozřejmě trvá nějaký, máme tady prostě nějakou svalovou paměť, takže tohle to se musíte chvilku naučit, chvilku tady mácháte. To samé prostě při parkování máte tendenci tady hrabat, jasně. Ale nicméně dá se na to zvyknout a speciálně ve spojení s tím full self-drivingem, kdy potom vlastně takhle jenom dáte ruku, což je strašně příjemný a ten autopilot ví, že to držíte, až se tomu věnujete, tak je to v pohodě. Tenhle displej je prostě peckovej a to je něco, co teda upřímně řečeno byl jeden z důvodů, proč jsem šel vlastně do toho staršího SKV proti Y3, protože tenhle displej je něco, co mi jako vyhovuje víc, jak se rozdělí ta navigace a podobně. Naopak tenhle displej je teda neskutečný, protože je obrovský, krásně přehledný a tato nová verze už má vlastně možnost, že má
vlastně elektronickou ovládání toho displeje, nebo respektive naklánění, takže ve chvíli, kdyby se třeba spolujezdec chtěl koukat na něco, na nějaký film nebo něco, tak si to může natočit takhle k sobě. Bohužel zatím ne za jízdy, že jo. Takže to je tohle. A potom je tady další věc, že si všimněte, že už to nemá vlastně řazení na volantu, ale to řazení je tady. To znamená, my když se chceme rozjet, musíme dát vlastně to auto dopředu nebo dozadu, jako nacouvání, nebo dát neutrál, nebo zaparkovat. To je velký rozdíl těch nových S-ek a X-ek, co mají ten Yoke, bez těch páček, tak mají vlastně to ovládání na tom. Je tady zakomponovaná funkce, jo, takže je to tady v tomhletom pedals and steering, tak je auto shift, auto park, jo. Takže tady v podstatě umělá inteligence se snaží uhodnout, na kterou stranu vy chcete zrovna zařadit a sama vám to dopředu zařadí. Samozřejmě tohle je velmi nebezpečný, musí se to hlídat, abyste náhodou do něčeho nenarazili. Pak je tady samozřejmě tato možnost toho drag strip módu, co jsme si ukazovali za tý jízdy. Jo, tady už je elektrický naklápění displeje, koukám, aha. U těch úplně první nebylo. Jo, my tam máme chill, pánové. A jo, já jsem si říkal, že to nebylo úplně ono. Ty jsi to tady přepnul, no jo. Tak jsem měl dát Insane, ne? No ale tak to musí se nahřívat. To, ne, Insane se nemusí nahřívat. To až ten drugst musí nahřívat, víš? Takže také stačí? Jo, takže stačí. Jednou mu to seberu. Takže ještě, teď to bude lepší, jo. Tak já už si popřu hlavu, ať nejsem předehnutý. No já nevím, kdo jste byl v autě, když jsme to zkoušeli s tím Dušanem na té krajnici, kde jsme zjistili, že on normálně nedal plný výkon. OK. A tak to jde docela. Držíš v obě nohy, jo? Tohle blíží se ze zadu auto. Preparing clutch. Jdu dolů, auto vidím. Ty, ono se fakt snižuje, no. Preparing. Auto je blízko. Jo, vidím ho. Jedeš. Pane bože, to se neomrzí. To jsou policajti. Aj. Ne, to je zase ten běžec. No, to nebylo připravený, škoda, že tam bylo to auto. Já se trošku vorosil, jenom to tam. Tyjo, ten plet asi možná není ani potřeba, tyjo. Já chápu, že to musí být ještě o něco jako jiný. To je úplně jiný level, jo. Seděl jsem prostě na tomto sedadle a to, ty vole, to je... Protože problém je, že to využiješ u těch pár kamarádů, no, no. Když takhle veme ženskou, tak se... Ty vole, to má to, no hlavně, ty ne, tak hlavně to je prostě, ona ti řekne, že už nechce jezdit v tom, že jo. No, to je, to mám doma, že jo, to je... Největší bezpečnostní autopilot, tyjo, furt řve vždycky vedle. Mambo? On chce udělat znova ten launch. Jo, hele, už se jak to jde dolů. Já to vidím, no. To je hustý, no, jak to jde dolů. Suspension, terrain. Auto se... Vy jste připoutaný? Nepotřebujeme. Jsme, ne? Já nevím, proč je připoutaný. Já klikám, já mu dávám, aby věděl, že... Ale on to přerušil. On si přerušil to. No. Je to ready, nebo jak to poznáš? Ještě jedno. Teď se to zase připravuje. Je takhle, ty to máš tam někde dole. Tady dole. Aha. Preparing for launch. Tak to vypadá, že za námi nic nejede. Takže to jde ještě dolů. Complete, jo, můžem? Jo. Já to s tou hlavou tolik ne. Ale to já jsem teď to bylo nějaký jiný. Možná jak jsem byl mimo tu. Jo. To si děláš prdel, takže díky tomu, že my jsme nebyli na silnici, tak on nedal plný výkon, jo. Tak to je hustý, ty jo. Protože neby ti to klepl palce. Ty kráso. Tak to je drsný. Protože až když se to vrátilo, když jsme byli, tak teprve to zašlo forsáž. Tak to je hustý, ty jo. Teď, když je tady třeba auto nebo něco, potřebuješ ho předjet, tak... Okay.
A jsi bezpečně před ním. Dlouho za náma nic nejde. Ještě jednou? A to je jedno. No, zkus to teďko. Já myslím, kdyby to šlo. Preparing. A jsem snad rovně. By mu to nemělo být vadit. Jdeme dolů. Ready to launch. No, teď je to lepší. Jo. To jo teda. Máš to nějakej? Furt to táhne pěkně. Furt by to táhlo ještě. Pokud se vám líbí technologie, pokud se vám líbí Amerika, chtěli byste vidět věci, jako je továrna Tesly, Lucid, projet se v autech, ve kterých si normálně neprojedete, mít skvělýho průvodce Honzu Březinu, který už 18 let sem jezdí pravidelně několikrát ročně, pak neváhejte a přihlašte se na náš další turnus, který najdete dole v popisku videa na ilumio.cz. Pak je tady tato podvozek, který je zase rozdíl oproti vlastně těm starším S-kům, tak tohle má už adaptabilní, nejenom jako vzduchovej, ale adaptabilní podvozek a tady vám to ukazuje v reálném čase, jakým způsobem to vlastně vyrovnává. Můžete si tady vybrat, jestli to má být auto, nebo komfort, nebo sport, anebo rozšířený a jakmile vlastně používáte autopilota, tak se to přepne automaticky na komfort. Tady si můžete zvolit pozici jako manuálně, tedy když chcete něco přejet, tak můžete si zvednout. On si to bude pamatovat stejně jako u těch starších Tesel. Charging tady nic asi neuvidíme. Mimochodem tohle má 10 000 autopilotích mil, protože chytil nějakou akci. Autosteer to máme taky. Tohle to je aktivace vlastně na volantu tady toho kolečka. Tak tohle kolečko vlastně aktivuje ten autopilot. Takže tady buď to můžete single click nebo double click. Navigate na autopilotu máme taky u starých těch. Tohle je enable navigate na autopilot menu. Tohle známe z těch starých Tesel. Full self driving beta. If autopilot disabled 5 times due improper use, FSD beta will no longer operate. This vehicle has not had any such events. Což je zajímavý, protože mně se to vyplo a přitom to tady píše, že to nemělo žádný tyhle ty eventy a vyplo se to i, myslím, jednou klukům, takže to znamená, že to nevyhodnotilo, jakože to bylo rizikový. Full Self Driving beta profile, average, assertive, jo, takže tady tím se řekne, že bude víc jako asertivní, OK, na to jsem zvědavý. Traffic, tohle to máme taky, tohle to, že to zastavuje na světlech. Full Self Driving vizualizace Summon Beta, to možná my jsme mohli potom vyzkoušet taky. A Speed, jasně, tady tohle to nejsou žádný výjimky, tohle to všechno máme taky. Zámky, tady to jmenuje taky stejný, Falcon Auto Hide, jasně, automatic doors, inclusive, jo, to je to, že se vám automaticky budou otvírat a zavírat, to jsme vlastně řešili už v té kompletní recenzi, což mimochodem, kdo jste neviděli kompletní recenzi na starý X-ko, tak se podívejte sem. Tohle to je taky známé, auto cancel, aha, to je, že to samo vypne, automatický ty, ambientní světla, jasně. Display, auto brightness, jo, to je to naklánění, trips, takže zatím to naše blbnutí, tady 278 mil, no, tak to je docela hustý, tyjo, tak to je výrazně méně než ten Taycan, teda ten měl, ale tak je pravda, zase s tím Taycanem jsme blbli, tady s tím se zase tolik neblblo, ale ta spotřeba teda už vypadá o hodně líp, no, to poslední trasa dokonce, to je hustý. Safety Sentry Mode, to je taky stejný, Camera Based Detection, Security, může se podívat vlastně z aplikace, dashcam, teda nevím, proč to má dashcam zapnutý, OK. To je dobrý tohleto na auto, že právě když se stane nehoda, tak se to uloží samo, anebo když zatroubíte, to jako určitě je dobrý mít zapnutý. No, tohle je stejný.
Tady toho taky moc neuvidíme. Tak a tady máme additional info. Air suspension, takže podvozek, zvedací automatic, adaptabilní, audio systém premium, full self driving computer CCS, má adaptér, ten má tady dole, cabin heat, jasně, heat pump, door opener má, Ryzen, infotainment, RAM, ale to vidím prvně, myslím 16 GB, že tady je něco takového, litiová baterka, permanent magnet, to je taky zajímavý, tady už je, oba motory jsou, přední i zadní jsou permanent magnet, proto to má tak dobrou spotřebu, jasně. To package included, OK. A má advanced, a tady má Steam, developer mod. To, co okay, nevidím, vidím prvně. A upgrade, to si tady platí prémiovou konektivitu? Neplatí si prémiovou konektivitu, jo. OK. To je zajímavý. Mimochodem tohle myslím, že už jde někde vypnout, ale myslím, že se to vypíná v aplikaci. V aplikaci nově se dá vypnout, aby se tohle dalo kupovat, což bych mu teda doporučil, tomu řeknu, ať si to tam vypne, ať mu to tady někdo nezačne něco nakupovat, když to půjčuje to auto. No, takže to by bylo tohle a teď se podíváme, jestli tady má teda ten, jo, tady má nějaký, to taky nemáme u nás, Sirius XM, to je nějaký rádio, Zoom už má, ale nevidím tady ten, je Arkáda, Steam Beta, Launch Steam. Steam is starting, please wait while we get everything ready to play. Games will continue to download on available Wi-Fi if you exit your vehicle while stream is running. Aha, takže ty si můžeš dát stahovat to exit Steam stop. Games or downloads. Press brake pedal or swipe down from the top touchscreen, jo, takže takhle. You can also press and exit hold on. Takže teď by se měla startovat virtuálka na Linuxu. Linuxová virtuálka, která nastartuje Steam. Ty vole, čeština ústí. Tak to evidentně ještě asi nezapnul. Time zone. Tesla Network. Aha, OK, tak tady se musíte přihlásit se svým Steam adminem, takže tohle ještě nedělal. A tady se vlastně člověk musí přihlásit a dát si tam svůj Steam a pak se mu objeví hry. No tak tomu tady úplně dělat nechci teda, speciálně mu dávat můj Steam. Takže teď je přesně ta ukázka, máme připravený auto, já zmáčknu brzdu. A teď vidíte, že on automaticky odhad, že před náma je konec, takže automaticky dal zpátečku a můžu začít couvat. Když teď dám, tak už to couvá. Ústy. Počkej, ty vole. Jak to říkal? Starbucks. Charles. Ale tady bylo. In 500 feet, turn right onto Fairfield Avenue. Aha, takže jenom takhle krátký, jo, dobře, okej. Okay. Nebuď herbý. Tak já, dobře. Ačkej, abych ti neuzmul. Tak už. OK, tak tady zapnul to pilo. Tady to ještě zapnul nejde, evidentně. Asi dobrý. Budem se střílet. Ty vole. To je tady autopilot už, jo? Ty v garáži, jo? Jo. Bomba. Tak to je hustý, teda. Turn right onto West Baltimore Avenue. Tak teď jsem zvědavý, jak se s tím lidi poradí. Vypadá to... No, tak radši to tady vezmu teda. OK, šel na autopilota. Ty vole, to je psycho. Hele, sám dám blinker.
Now turn right onto West Sahara Avenue. Teď si nebyl jistý evidentně některým pruhem. Stopku vidí. Teď jsem teda zvědavý. OK. Co má teda? Jo, tady má tu čáru, jak se... Odleží. Možná mu to tam ukazuje seatbelt. No, je dobrý. Jsi překutaný, když se mě ptá, OK. Tak, jsem zvědavý, co udělá, jo, zbrzdil, ne nějak agresivně, no teď už trošku, jo. Ty jo, tak co kluci, zatím to docela jde, ne, ty vole. Hele, počkej, ruce na volantu, že mám držet. Now turn right onto Industrial Road. Hele, mě to hlásí, že jsme měli zaodbočit. In 1,000 feet, turn right to take the interstate 15 north ramp towards Salt Lake City. Jo, on nás bere jako na tu nedálnici. Evidentně. Akorát, že tady bude asi zmatenej trošku, to nám to bylo, že je to jenom než... Now turn right to take the interstate 15 north ramp. Tak asi za... tak počkej. Tak to tě musím vypnout teda chudáku, ty jo. Nejsou výřivé. Aha, OK. Jo, tak já myslím, že to musel být, že to světí, tak no, to je potek blok. On se snaží zapojit za něj. Ajaj, jsem nedržel volant. Hele, já už se vypnul, to já už jsem... Jseš ve vězení. Jsem ve vězení asi. Musíš odevřít vezem. No, abychom se nevystrakovali, já mám za bloku na pětečka. S tou zatáčkou, no. Tyjo, tady taky, já nevím, jestli to vidíte, ale tyjo, kolem ty auta, to je teda masakr. Ty už to jako hodně dobře ukázaný. Tamhle je vidět ten člověk, kde na tom přechodu tam bylo vidět. Dozadu celý, když pojedeš i s Islou. A teď bude zajímavý, jak on sám se rozjede. Ale je vidět, že oni to, že museli posunout jako tu ostražitost úplně někam jinam, protože tohleto, kdybych udělal v té betě, kdybych takhle vyndal ten telefon, že budu jako natáčet, tak by to okamžitě vyplo, ta beta. Předtím, jak byla ta close beta. A teď tyjo, je vidět, že normálně úplně v pohodě jako jede dál. To je masakr, tyjo. Počkej, proč mě... To udělal stroj, nebo jsi to dělal? To udělal právě stroj a nevím, proč mě jede do Lava. Má k tomu nějaký důvod. Nevím proč. Jo, jasně, protože já mám nastavený limit 45 a... My jsme jeli pomalejc. Tyjo, ten display, fuck, to je super, ten. A přes tu pravou ruku tam nevidíš pak dolů, viď? Tady? No. Tady ne, no. Ale tím, že máš před sebou ten display, jak je to jedno? Jo, tak nevím, proč mi zdi. Sládne to kuci, jo. Jsme se přidali před Taycana. Cadillac. Jo, já jsem dával pozor, já sledoval, co se dělal ten. Teď sám se vrátil zpátky, to vůbec nechápu proč. Že Taycan už je za náma, už je to v pořádku. Myslím splněná. To já docela daleko vidím tu zelenou. Ty. Ale jo, to je zpomaluje. To je super. Sám krásně, to je úplně ty, krásně. A on to je tím, že jsou, ty, jsou dobře ty semafory, no, že jsou prostě i za křižovatkou. No. Drunk race? Tak na zelenou, jo, pojď, žabičku. Dej tam ještě drunk race a nazdar. Počkej, mám tam dát launch mode, jo. To nestihnu asi, ty vole, jak se to dělá, ty vole. To nebudeš potřebovat proti Porsche. Drunk mode. Ne, já musím dát tady instant spot. A tak, a teď levou nohou drž. Brzdu no, brzdu a
A v obojí drž, v obojí drž. Jdeme drag race, jo? Držíš v obojí? No tak. Máte zvedle odření zprava, víte to, jo? Ne, nech se zprava, jedem. Ale to ještě nebyl drag race. Ještě se to připravuje, anebo si... Teprve, když oba dva pedály držíš naplno, tak teprve ti to udělá to, že ti jde předek dolů a udělá ti to takový ten plejdovej obrázek před tebou. To není plejd. To není plejd? To ne? To ok, připadá. Ondro, je to plejd nebo není? Není, není, není. Jo, takhle, aha. Klasický. To já nevěděl. Takže to mám. Takže to je, takže to je nový X-ko Long Range. Takže za to mají plejd. Takže jeden motor vzadu. A tam bylo, že ještě 8 minut do toho drag modu, takže on když se to zahřívala baterka. Nebyl zavřátý, jo. No stejně to stačilo, hola. Tak na zelenou žabečku. Jo. To je fakt, man, hele, tyjo, jak to samo. Ale jak se to rozjede úplně jak člověk, tyjo, to je fakt hustý. To se rozjelo přesně ve chvíli, kdy se rozjel on, tyjo. Jako, tyjo, to je teda posun úplně neuvěřitelný, tyjo. Super. Tak dáme i snou a budeme zkoušet čtyřku. Dejmo. Jistě. Kde je řebek? Tyjo, ale je to teda neuvěřitelný psycho, jako. Je to řebek. Úplně vojný level, tyjo. Tak ano. Než ještě okay. To, než ještě ten autopilot. Kluci. Jo, jo, určitě. Jo, že prostě jako fakt tady prostě víš, že to auto i zastaví, to je fakt neuvěřitelný. Ale je zajímavý, jak to tady ukazuje takhle nějak ty čáry, to tam taky dřív nebylo teda, to je taky nový podle mě tohle. Jo, ale i vlastně je vidět, jak... A kde máme žabu? Jak vlastně to... Žaba je za náma? Někde za náma, no. Je za náma do Tesla. Ale a fakt úplně jak člověk, tyjo, prostě padne zelená a úplně jak člověk se to rozjede, tyjo. Neuvěřitelný. A ten podvozek je cítit, že je prostě vzduchovej, jako to cítím, jak to je měkoučký. Ale zase vidí červenou. A strašně vidět, že vidí dál než ten ne-FSD beta. Že začíná brzdit daleko dřív, úplně jak člověk, začíná brzdit prostě 200 metrů dopředu. Když to v Evropě to brzdí prostě třeba 50-70 metrů a musí brzdit jakoby víc agresivněji. Tady je vidět, jak to krásně dobržďuje, tyjo. To je fakt úplně jiný level, tyjo. Kurník, ať už to máme v Evropě, tyjo. Ty, ale fakt strašně se jako snížila ta od jakoby vůle nebo vynucování ostražitosti je úplně na jiném levelu, než to bylo v té uzavřené betě. To je teda brutál. Jako. Já mimochodem si myslím, že strajky už nejsou jako v té otevřené betě. Tyjo, hele, krásně, on mi tam hodil myšku. A úplně, viděl jsi to? A vlastně to auto nezmazomatkovalo. V Evropě už by se ta Tesla postala na strachy. To je fakt hustý, jako. To byl kvůli videu. Ten je zaplacený kvůli videu. Jasně. Nazdar Joe, díky jsi to, dobře jsi to udělal. Mormone, díky jsi to udělal, Mormone. A nebude ta Tesla vidět, že natáčí. No právě, že to teď říkám, že kdybych tohle dělal vlastně u té bety, jako uzavřený, tak by to prostě řvalo. Tam nikdo nemohl dát, jako nikdo vlastně nemohl dát telefon a prostě okamžitě by to začalo řvát a teď je vidět. No jako i ty třeba. No jasně, ono by to jako nerozeznal, nebo prostě by to dalo strike, jako za to, že držíš telefon ty, no. No ale tak oni to asi nedokázali ještě rozlišit a teď už to evidentně rozlišujou, no. Hele, žába je za náma, takže to je v pohodě.
tady je 35. Super je, že to tady krásně dodržuje ty rychlosti a člověk na to nemusí myslet, tě, to úplně miluju. Ale je tady docela teplé. Nastavili, že třeba o 3 nejíš. Set air condition to 70. Počkej, jsem nezmáčil. Set air... Joha, už to... Aha. Akorát to tady neukazuje ten symbol toho... Tý klimatizace, teda neukazuje to tady ten symbol toho repráčku. Ještě to jednou říct. Takže teď budeme... Čelečka doprava doleva, to se těším. No, to jsem teda ví, jak tohle zvládne teda. 15 byl tady? Nebo co? Tak to nějak nepřečetlo. Now turn right onto West Charleston Boulevard. Jo. Krásně. Já teď se trošku bojím, teda musím říct. Ty vole, auto proti nám, jako to si děláš prdel, ty vole, tak to je hustý, jako. No, teď je trošku zmatený. Jo, protože my musíme hned to, jasně. To si dělá, tak to je hustý. Tak to je hustý, ty jo, on to normálně, ty jo, teď mi to teda trošku škube. Ty jo, tady se ale teda bojím o ty gumy, tak tady to radši vezmu teda. Tohle je teda taky hustý, ty jo, jak to ukazuje to parkování. Tak jak jsme na tom s tím, se spotřebou, current trip. 558 watt hodin na mile, tak to je hodně. Chceš si to? Zkusit teda to autopilota, nebo nejdřív si zařídíš? Chceme si to najpak zkusit, jako se... Jasně. Jako zkušen, no. Potom na té hodině... že před 14 dní má jezdil v Pajdu. A kolko to, 3 minut? Už se zanememe. Půl hodinky. Speed limit padé, teď jsem zvědavý. Hele, sám se to... Hodilo napadé, takže to funguje úplně krásně, tohleto. Toto máme fakt ideálné, ještě s tím oknem gigantickým. Toto to prostě no, jako krásně to vidíš. Fakt, tyko, no, pecké, toto, je, no. Toto je podle mě, čo byla ta vizia tohto auta. To je fakt nádherná příroda kolem nás. Vybrali si krásné město. Na autopilotovi hore a dole si otestuješ potom to auto. Sláně minut nebo sekundí to nechá. Nic? Vůbec, jo, tady okay, není žádný limit. Okay, počkej, tady není to blikání? To by tady mělo být, ne? Mně se to, jako, mně se to na základě toho vyplo, že jo? Tak to obišlo toho cyklistu, viděli jste? A tak sláně nešahej, jestli to bude chtít tu interakci, ale u nás už by to chtělo interakci 100%. Možná, že dali, že když se díváš před seba. Jo, ale fakt, že jo, ono to nechce, nechce držet volant. A ty ho nedržíš, no nedržíš, no. To možná to vyhodnocuje jako v městě. Drží nohou určitě, to není možný. Ne, vyhodnocuje to. Ne. Aby to bylo vidět. To si nahý za ramena. Tak já jsem zapisil, že mám... Hele, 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 no, už to bylo, no ale to bylo já nevím kolik, minuta, no, to bylo minuta snad, nebo hodin. To možná mají naprogramované, že mimo města a města. Ne, no tak my nejsme v EU, že jo, EU má těch 15 vteřin, tak... Sváně, 18. Tak oni to mají... Vím si nastavit, aby jsem mal větší rozostup za tím autem? Jo, ale nevím kde. To tímhle možná to bude, no. Ne, tohle je... rychlost nahoru a dolů. Jo, ne, tak to je hlasitost. Ty vado, čekaj, kde to bude? No. Myslím, že to tuto bylo něče v tom autopilot. Podle mě, jo, tady, no, to je ono. To je větší distance. No, krásně už toto. No, 7 je max. Bezpečnost je bezpečnost, to je parád. Ale není to naopak mít, i když volej menší rychlost. No, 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 je menší rychlost. Ty, ale teda fakt, to je teda dream, tyjo, tato, jako, hlavně jako fakt, tyjo, ten, prostě, jak máš to sklo ještě, jak vidíš ty hory, to je teda fakt pecka, tyjo. To úplně by se ti chtělo vyrazit na road trip, tyjo, s tím Jitskem po Americe, tyjo, to je hustý, no. Ale Martin Pucne by nám určitě vysvětlil, že to je vlastně jako špatně, co tady. Chceš jít doleva? No, tak jít doleva, no. Počkej, doleva nechcem, ale... Jo, nechcem, podívej.
Ne, ne, už si to a rozmyslel. Ale něco udělej, jo, Káti, věřím. Apoj doprava, ne, ne, krásně, krásně, tyhle. Krásně samo. Ty kráso, to si děláš prdel. Krásně samo. Ty vado, tak to je teda hustý. Jo, ty tomu jako hodně věříš, ty by ses na ten můj YouTube měl koukat míň, ty vole. Tomu věří víc než já, ty. Ty vole, on tam nemá ten kousek, tam není potom. Co? Že tam není ten zbytek toho volantu, to vždycky řekli. To jsi zjistil brzo, ty. Ondro, hele, mi tady bylo vzádu. Jo, na pohodu, jo, OK. Na pána, na Ameriku. Hele, to máš tam, kde čekat na Taycana. Tesla, pičo. Tomáši, Tomáši, aby to nebylo čekání na Godota, místo čekání na Taycana. Tesla, pičo. Las Vegas. Now turn right onto West Charleston Boulevard. Tohle Taycan, bílej, oni dobře stříkali, ty vole. Jo, ty řídíš zatím sám, jo? Dobře, OK. A viděl jsi to, šmáčkne brzdu. Můžeme jet. To je jak pro velký kluky. No teď, ale poznal to. Pozor. Ježiš. Ty byla jsem pohnutá, ale... Jistota jako normálně bych chtěl. Asi jsme protisnili. Asi jo, no. My jsme specialisti. Roberte, dej mu napít. No, ona je vlastně odsaď plná a tady je přerušovaná a on tady... Tady mu to takhle bliká, že nemůže se rozhodnout, jestli je to přerušovaná nebo plná. Jo, teď už zrovna... Teď už jsem to nestihl, už je zrovna přerušovaná. Stejně to tam občas publiká. To sleduje toho ty policajty, víš? Ne, on, to by měl modrý. Tenhle ten, ne to, tenhle ten, to pilot jako nesleduje. Takže my tam nepojedeme na semaforek doprava, tak sváně. Co to dělá? Ty do toho, Roberte, nezasahuješ, nebudeš? Nebudu, no. Dobře. Když se do toho zasah, tak nám řekni. Zajímalo, jak on se tam no to jsem posměl. Taky zvědavý, jestli teďko, protože tam oficiálně může až za chvíli. Dává, ale dává blinker. A sám to tam, sám to tam dává krásně. Now turn right onto Desert Foothills Drive. A teď znova. Pecka. Nikdo nepřechází, takže může. Ty vole, dobrý. Tak to je teda fakt, to je neuvěřitelný. Teď nic neděláš? Ne. Ale jako ten posun je teda, ty kráso. A to nemáme ještě ten poslední build, který už to spojuje všechno dohromady, ty jo. Můžeme vidět. Když jsem půl se tak pokakal. Já bych o mrtvých mluvil jiným dobrém. Ale ty, co to ukáže, co to ukáže? Už ho to vidí. Vidí ho to? Jo, no, vidí, tam, vidí tam auto. Velká. Vidí jako žilo. Jo, a vidí jako kužela, jasně. Vidí. Co to udělalo? Školní autobusy, jo. Autobusy krásně to udělalo. Tři autobusy za sebou. Tak, teď jsem zjedavý. Teď se bude lámat chleba na kresu. Now turn left onto Red Rock Ranch Road. On si musí ty semafory vyřešit samotnou hranu. Ty jo, to je fakt psycho. Ty kráso, krásně to, krásně. Ty kráso, to je psycho. A teď? Jo, aha, tak to nic, tak to je soukromá area, taky. Tak to jsem nevěděl, sorry autopilote. No, tak počkej. Odsud to dej do toho Starbucku. Jo, ale já tady musím dát edit trip. Je, počkej, ne, já jsem dal end trip. Já jsem chtěl dát tyhle. No, dobrý. A tady teď to zmáčkni. Jenom zmáčku, on pojede. Ne. Jak to vlastně teď dělá? Brzda, jedeš a teprve zmáčkneš, ne? Jo. A teprve zmáčkneš, tak. No, já myslím, že by to mělo jít i ze stopky, ale on měl Dčko, on by dal Pčko. Hele, on to sám ví, že je červená. Protože bohužel ty... Jo a vlastně doprava můžeš bez, jako i přes červenou. To si děláš prdel, ty vole.
Tak to je hustý. U nás v Evropě teda zpětávají taky šipky zelené. No. Že jaj na červenou. To je pravda hustě. No to je síla. Tady si prostě jak může. Já jsem zvědavej na to parkoviště. Já si to chci prožít svůj sen vlhkej ještě jako spolujezdec. Já jsem extrémně spokojený s tímhle. Bomba. To je hustý, vej. Ale že nic neděláš, vej. Ne. No to je paráda. To je fakt neuvěřitelné. Jako a si vem, že tamhle za 100 metrů, nebo ani ne, za 50 metrů to bude odbočovat doleva. A on se tam hrne, když je červená furt. Hrne, když může, hrne se, hrne, koděj. To je boží. Běž, kámo. Hele, je teda opatrnější a to je no, jasný. No, že vidí ty, co jedou, se otáčej, že jo. Ale. Ten za náma, ten to nás má napravo, vole. Furt, že to nejsi to ty. To si děláš, nebo to sám takhle zrychluje. Jenom o tom, bohužel to nestihne. Ne. Dobrý, tak ho nech, sváně, jak si s tím poradí, nech to měl nechat. No, dobře. On si s tím, on si zde sám otočí, víš. No, tady nebudu muset doprava a pak doleva zase. On podle mě, jak odjel za náma, jak prostě, on prostě nás jako ohrozil a on jako upřednostnil bezpečnost. No, teď jo, teď on tady to otočí nás. Jo, úplně, oni můžou. No, oni můžou, no, oni můžou, ale, no, teď on to zrovna udělal, že jo. Ale to jsem teda zvědavý, jestli to uděláte. Tak to natáčí. Na šepko může, no. To jsem teda zvědavý. Jako do protisměru. No jasně, tak jako má to tady na mapě, ale jsem zvědavý. Ukaž, jestli to udělá, tyhle. Tak to teda, to mělo vyndej, jestli to zvládne. To teda jsem taky zvědavý, no. Dušan, prostě. Dušan si ho konečně vyndá. Můžu to vyndat já? Ne. Ale vidíš, už souvá. Když jsi říkal, to měl vyndej a teď zase, že ne. Ale já samozřejmě jenom, když to zvládne ten manévr. Ale to připravuju. Já chci ven. Ale už je nervózní. Vše připravuju. Pomoc! Já chci do hotelu. Yield on flashing yellow arrow. Ale to znamená, že by si měl jako jet do silnice, když to bliká oranžově. Ale zelená. Nemusíš to potvrdit náhodou? Já ho nechám tvořit, no. Jo, on tady to sám dělá, jo, teďkon už. Ale neví, co má dělat. Ne. Jo, dobře, OK. Tak nebude vyndávat teda, dušanit. Promiň. Tak teď ale. Až na parkovisko. Tak tam můžu vyndávat? To už jsme viděli. To v pohodě, to už jsem jednou zažil. On mi to asi možná vyřešil, já nevím. No, on asi, no. Ale nechtěli jsme tady stresovat to. Dušana. In 500 feet, your destination will be on the sám, left. Jo, sám to dělá, jo. Okay. Pojď. Nic tam jede. A teď už jako se poučil, už ne. A tady je stopka, víš, tady je stopka. Nevíš, čeho tam bylo. Tady je stopka. To možná zastavil přímo až nad tím. Okay. Dobře. Trošku zmatený. Ne, to stopka, ale jako dobrý. Ta stopka tak krásně. Ale jak se objíždí i ty, to je neuvěřitelný, jako neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný. Tady jsem měl zastavit to, zastav to. Počkej, tyhle auto proti, já to musím celý dojet. Ježišmarja, jak malí kluci, to je fakt síla. Dobrý, už se tady zastav, prosím tě. Tak já to objedu ještě. Nemůže se toho nabažit. Nechce se toho zdát. Jemu napíte, nemáš drag race ještě. Ne, prosím tě, tady žádný drag race nedělají. No, já chci tady. Aj bože, ty. Hele, jinak ten jouk dá se s tím krásně úplně. Hele, tady no, tady můžeš tady. Já bych si jako taky dal teda, upřímně řečeno kafe, trošku pauzu psychickou. Pánové, hezký. Porsche. No OK, takže to jste asi viděli, jednak to ježdění, jednak jsme si trošku ukázali něco tady z auta a co tomu říkáte? Jako musím říct, že já jsem byl teda dost v šoku, co to umí. Byť to mám nasledovaný, tak jako zažít si to na vlastní kůži, co to všechno už zvládne, to je hustý teda. A to samozřejmě jako je, to je úplně jiný level v tom, že člověk se bojí, že jo, má to půjčený, nechce to prostě tady řešit nějaké poškození a tohle. Kdyby to bylo jako naše, tak prostě se k tomu taky člověk chová ještě víc jako jinak. Ale myslím si, že to je teda jako fakt masakr. A je to naprostá pecka
A myslím si, že až tohle to se dostane do Evropy, takže to strašný spoustě lidí jako hrozným způsobem otevře oči. A bude to jako velký šok. Bude to jako obrovský šok, protože ještě ke všemu, že až se to dostane do Evropy, tak už to bude na takový úrovni, která bude vyladěná vlastně z té Ameriky, takže bude to zase někde o level jinde. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, že prostě v italské vesničce s malýma uličkama jsem hodně zvědavý, jak to bude zvládat, ale prostě je to o tom, že musí být hodně, hodně vozidel, prostě hodně velký network, který bude shromažďovat ty data, ono se to prostě naučí jako za čas, jo. Takže jako není to ready, prostě nebylo to úplně dokonalý, ale prostě to, co to umí, je jako neuvěřitelný. Takže napište schválně, co vy si o tom myslíte, jak vy to vidíte. Díky moc za sledování. Pokud se vám líbilo video, tak určitě dejte like. Pokud ještě neodebíráte, tak odebírat. A samozřejmě těším se s váma na nějaký další video. Ať vám to proudí.